Co je to teorie typu u dětí a jaké je to vaše? Chcete se svými potomky lépe vycházet díky tomu, že je podle určitých nástrojů více poznáte? V podcastu Maminka.cz si právě o tomhle budu povídat s psycholožkou Šárkou Míkovou. Šárko, vítejte v podcastu Maminka.cz. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste máma tří dětí a mě to nedá a začnu osobně. Tak vychovávala jste své děti dnes už velké podle nějaké své už teorie nebo podle nějakých principů? No, já jsem psycholožka, takže samozřejmě jsem jako psychologicky k tomu přistoupila. Nicméně mě na při studiu psychologie chyběly příčiny, jakoby důvody toho, proč se děti nebo lidé chovají určitým způsobem. A v tomhle mě právě posunula až teorie typů. Tu jsem teda objevila v době, kdy těm starším bylo 9 a 7 a ten nejmladší rok. A od té chvíle teda jsem to samozřejmě začala uplatňovat a zároveň jsem ale už do té doby asi nějakou svojí citlivostí, napojením na ty děti, stejně jako cítila, že jsou každé jiné, že potřebují každé něco jiného. Nejstarší syn tedy je typ, který potřebuje všechno logicky zdůvodnit, takže tam jsem se musela hodně snažit a teprve následně jsem díky teorii typu zjistila, proč to je, jaké má vrozené potřeby, že to ladí s jeho typem osobnosti a že jsem to vlastně do jisté míry dělala dobře. Ja, takže ten instinkt zafungoval i Ten tak. u mě zafungoval, ale kdybych měla jiný typ dítěte, tak by nezafungoval, protože mm -hmm. bych tomu nějak nerozuměla. Nevím, zkrátka se to povedlo. Mm -hmm. A když jste tu teorii typu zapojila, tak byl to opravdu pak nějaký jako wow efekt, řekněme, u těch dětí? Že uh, nám to třeba pomohlo v takových těch běžných situacích? Jo, uh, rozhodně. Za prvé jsem si uvědomila, jaká jsem já, a to si myslím, že je pro rodiče to nejdůležitější vlastně zjistit, že tak jak se dívají na svět, to co je pro ně důležité, tak jak oni věci hodnotí, tak jak si interpretují chování dítěte, že to je jako jejich vidění světa a že to objektivně nemusí třeba zrovna být nic špatného, co to dítě dělá a tak dál. Takže jsem si začala víc uvědomovat ty rozdíly a hlavně tady ten rozdíl s tím synem, který potřeboval všechno logicky vysvětlit, potřeboval, byl hodně háklivý na svoji kompetentnost, na to, aby dělal věci správně, abych ho třeba nekritizovala a tak dál. Takže jsem najednou ještě měla mnohem konkrétnější návod, jak s ním mluvit, čeho se vyvarovat a najednou byla ta komunikace s ním mnohem, bych řekla, jakoby vstřícnější dokonce. Jsme zvládli pubertu, která teda jsem se trošku toho bála, že mě jako mámu přestane respektovat, ale, ale, zvládli jsme to a dneska je mu 31 a obdivuje mě jako mámu a vztah máme skvělý, takže myslím, že teorie typů v tomhle mi teda pomohla velmi. Sebrala jste mi otázku, jak jste zvládli pubertu, to je takový <laughs> probířský Paradoxně těžší to bylo, nebo nejtěžší asi byla puberta u té nejmladší dcery, která je typově mě sice hodně podobná, takže jsem jí hodně rozuměla. Ale zároveň je to tvor, který je jako velmi citlivý, zároveň si vyhodně věci domýšlí a zároveň teda měla pubertu v době, kdy už hodně jeli sociální sítě, a tyhle ty fenomény a tam se potom sešlo dohromady to, že vlastně propadala skoro až jakoby na hranici nějaké deprese. To, s čím dneska víme, že děti hodně bojují, dospívající a nemůže za to zdaleka jenom covid. <laughs> Je to spíš kombinace digitálních technologií, sociálních sítí a u některých dětí fakt jako vysoké citlivosti na vztahy, taky na to, jaká bude budoucnost. Některé děti se hodně trápí tím, co se stane, jako, až co se stane s, s přírodou, s planetou a tak. Takže tam to bylo těžké, ale zase dcera říká, dneska je jí 23, a říká, že kdyby neměla mě jako mámu a kdyby jich já neznala teorie typu, takže by skončila v bohnicích. Já myslím to úplně vážně, protože skutečně jako jí bylo v té pubertě, ouvej. No, tak to je poměrně zásadní, to, co jste teď říkala. Ale tak nám řekněte, Šárko, nějaký základ té teorie. Typu. Já vím, že jednoduché to není a že vaše knihy jsou opravdu bychle, řekněme, hmm. ale jestli pro nějakou základní orientaci se to dá nějak rozdělit? Určitě. Klíčové je uvědomit si, že dělíme typy ne podle toho, jak se děti chovají, uh -huh. ale podle toho, že už při narození mají nějak nastavený mozek. Zní to jako divně, když jako dneska víme, že mozek je plastický a můžeme si vytvářet nové a nové neuronové sítě. Tak to samozřejmě je. Ale ten mozek je... je raději nebo je mu pro něj vhodnější, když se rozvíjí určitým směrem než jiným. A to je od určitého věku, k tomu se ještě můžeme dostat, na těch dětech vidět a rodiče často říkají, máme dvě děti, tři děti, vychováváme je stejně a každé je úplně jiné. To vám podepíšu. No, jo, děkuju. A přitom tam nemůže nám ten důvod říct to, že jsou první je prvorozené, druhorozené a tak dále. Tam, tam ty rozdíly nenajdete. Nacházíme je právě v tom, že mají různě nastavené mozky. Těch typů je celkem 16. Mimochodem, proto jsou ty moje knihy tak husté, mm -hmm. protože chcete tady popsat všech 16 typů, tak tam samozřejmě to zabere nějaký prostor. Ale já to většinou v těchto krátkých rozhovorech zjednodušuju na čtyři typy. Čtyři typy, které se dělí podle takzvaných vrozených potřeb. Všechny děti mají uh, fyziologické potřeby, mají potřebu jistoty, bezpečí a tak dále. To je pravda. Ale pak mají jiné potřeby, ve kterých se liší. A já teď zkusím ultrastručně to nastínit. Začnu dětmi, které mají vrozenou potřebu stabilita, předvídatelnost a spolehlivost. A to jsou děti, na kterých už od útleho věku vidíte, že sami tíhnou k nějakým pravidlům, řádu, režimu. Jako kdyby potom prahli. Když je učíte pravidla, tak vidíte, jak jim to dává smysl. Upozorňují druhé, že mají pravidla dodržovat. Tyhle ty děti můžou vypadat na výchovu, že jsou snadné, protože oni jako hodně i ctí tu autoritu rodiče a tak, takže s nima vlastně domluvit si, že věci se mají nějak dělat, tak ty děti to pak většinou jako dodržují. Zase na druhou stranu můžou se stát na autoritě docela závislými a je to jako, taky to může být riziko. Pak máme děti, které jsou jakoby opakem tady těch, které mají silnou potřebu akce, být teď a tady, svobody, a přistupují k životu takovým způsobem zkusím a uvidím. Už od vidíte, že hodně jdou do věcí fyzickým tělem a svými smysly. A ono nejlíp se učí tím, že si ty věci opravdu zkoušejí, že se na ně šáhnou. Můžete vidět, že to dítě má poměrně velkou jako odvahu. Jo? V roce a půl se vám s odrážedlem pustí z kopce dolů, prostě ne nemá v tom jakoby moc zábrany, zatímco jiné dítě vidíte, že se drží zpátky, nebo se drží těch pravidel, nebo si to nějak promýšlí. No, tyhle děti bývají na výchovu poměrně náročné, protože část z nich, ne všechny jsou zároveň hodně hlučné, potřebují hodně podnětů. O to jde. Potřebují podněty, potřebují akce, potřebují, aby se něco dělo? Neposlušné děti tedy. No, oni totiž zároveň, jak jsou teď a tady, tak mají problém naučit se hranice, mm. protože oni neusta, oni si nepamatují, že to, to, co platilo předtím, platí teď. Pro ně ta situace vypadá úplně jinak. A celkově, když jim někdo bere svobodu a říká, musíš něco, tak to je pro ně červený hadr. Mm. Ale i tyhle děti se dají vychovávat, rozhodně. Doporučení jsou v nějak. No a pak máme dva typy, které jsou v populaci trochu méně zastoupené. Jsou to typy, které ten svět nevnímají reálně, jako ty dva předchozí, ale spíš skrze to, jak si to interpretují skrze svoje představy. No a tam máme skupinu, tam patří právě už zmiňovaný můj syn Marek, která preferuje potřeby rozumět a prověřovat kompetentnost a zdokonalování. A to jsou děti jednak, které fakt jako neopěter holíkem, které se ptají proč, ale neod nestačí jim jako jen tak nějaká odpověď. Musíte jít do hloubky, musíte jim fakt vysvětlit souvislosti. A zároveň ty děti jsou náročné na sebe, chtějí věci zvládat, být schopné a nechtějí, aby někdo viděl, že jsou neschopné. Může to někdy vypadat z nějšího pohledu, že rodiče to dítě jako někam tlačí, že tlačí na nějaké výkony, ale to dítě tlačí vlastně samo sebe. Chce se zlepšovat, ale jenom v tom, co si samo vybere. Pozor, neznamená to, že bude mít samé jedničky. Ono se může rozhodnout, že tenhle předmět ho baví a tam bude mít skvělé výsledky a nějaký jiný ho nebaví, nebo ta autorita toho učitele pro něho není dostatečně kompetentní a v tu chvíli se rozhodne, že mami tak bude to trojka. My třeba takhle Marek oznámil. <laughs> a poslední typ, to jsou osobnosti, kam teda já patřím. Patří tam tedy i dvě moje dcery. A to jsou typy, které potřebují hlubší smysl, jedinečnost a harmonii. Harmonii potřebují v něčem i ty jiné typy, ale tady to jde ruku v, ruku, tím, ruku v ruce s tím, že ty děti chtějí hodně být zároveň nějak jako originální, často jsou jako tvořivé, často vymýšlejí i ve svých představách různé věci a tak a, ale zároveň jsou hodně jako vztahovačné v úzovkách, hrozně si berou osobně, když se nějak divně zatváříme, když nechápeme jejich představy, přitom ty představy pro ně můžou být i nějak děsivé, a tak, takže vychovávat tyhle děti na jednu stranu je snadné v tom, že se vám taky trochu chtějí nějak jako zavděčit, hlavně hrozně chtějí ten dobrý vztah. Ale samozřejmě, když tam něco drhne, tak to těžce nesou a můžou si do života odnášet větší šrámy než jiné děti. Právě proto, jak osobně si věci berou. Mm. I v dospělosti tedy. No, zní to jednoduše i složitě, musím no, říct, jo. ale určitě je velká pomocná ruka takovéhle nějaké vymezení, jak já jako rodič poznám, do které z těch kategorií to moje dítě patří nebo čeho si všímat mm -hmm. a od kdy. Mm -hmm. A hlavně, jak k němu potom přistupovat, třeba když já jsem odlišná. Jasně. jasně. No, já jsem to už zmínila na začátku. Klíčové je určit si svůj typ osobnosti. Tím je fakt potřeba začít. Rodiče to často podceňují mm -hmm. a chtějí hned vědět, jaké mám to dítě, ale nedochází jim, že když pozorují to svoje dítě, tak oni ho vidí skrze svoje, svoje oči, svoji optiku vlastně. A takže to je první krok. Doporučuji rodičům určit si svůj typ skrze moje knihy nebo skrze seminář teorie typů. A pak si uvědomit, že třeba pro mě osobně je důležitý režim, řád, pravidla a tak. A že ty děti do toho tak trochu tlačím. A oni možná některé v tom nějak jako fungují, ale to ještě neznamená, že jim to vyhovuje. Některé se proti tomu naopak brání a to poznám jakoby velmi snadno. Takže to je první krok. A druhý krok je, a moc se mi líbí, jak jste říkala, čeho si mám všímat, protože je to opozorování. Není to rychlé zařazení do nějaký škatule, to by nefungovalo. Chce to čas, chce to trpělivost, chce to pozorovat a nedělat si rychlé soudy, nesnažit se jako rychle ten typ určit. Pozorovat to dítě v mnoha různých situacích. Nejen doma, ale třeba se ptát, jak funguje ve školce. Často dítě ve školce funguje nějak jinak, protože je tam kolektiv, tak, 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 tak. protože je tam jiná autorita. Jo, a tohle porovnat. Nebo brát ty děti třeba do prostředí, kde je úplně jako možnost svobodné volné hry, jo, kde prostě je potůček a kamínka, to dítě si může dělat, co chce. A jsou děti, které to úplně nevyužijí, protože nevědí, co můžou dělat, co mají dělat, co se smí, co se nesmí. A tam najednou vidíte zase, že se ten typ nějak projeví. Ale samozřejmě to, co máte pozorovat, tak zjistíte, až když jako tušíte, o čem ty typy jsou, jo, když třeba znáte alespoň to základní vymezení, které tady rodiče taky najdou v mých knihách, jestli si můžu dovolit doporučit, mm. možná ukážu, to je poslední kniha, milovat nestačí, to je kniha, která je o sebehodnotě a zároveň o typech osobnosti. A tam rodiče najdou to, co jsem teď hrozně stručně popsala: těch, ty čtyři základní typy, jejich vysvětlení u dětí, ale taky u dospělých tak aby si mohli vlastně zkusit odhadnout ten typ u sebe, zároveň přemýšlet o dětech, ale pak je tam i rozpadnutých těch 16 typů, tak aby potom mohli jít i do větší konkrétnosti. No, tak zní to teda opravdu krásně. Jakou roli třeba Šárko hraje dědičnost? Protože to, co říkáte, znamená, že moje rodina třeba o třech dětech a dvou dospělých, každý jsme úplně jiný, vidíme mm -hmm. svět jinýma očima, ale mm -hmm. přesto si říkám, že ta genetika musí hrát nějakou roli. No a to je právě to, že se vám může narodit cokoliv. Uh, opravdu doslova může se vám narodit úplně, mohou úplně jiné typy, než je tatínek, než je maminka a známe mnoho rodin, kde ty děti Partneři jsou různí, každé to dítě je jiné a tam je to skutečně zábavné. Hodně se můžou ty lidi od sebe učit. <laughs> jsou to velké výzvy každodenní. Někdy se stane, že se vám narodí dítě, které je vám velmi podobné. Pak často teda teorii typu moc neřešíte, protože máte pocit, že to tak nějak funguje vlastně. To, co vyhovovalo vám, funguje dítěti a tak. Takže jak je to s tou dědičností? Samozřejmě, že geny, prostě to se tam dědí, ale Klíčové je, jak se ten mozek vyvíjí v děloze a on se vyvíjí nějakým způsobem a ty ten náš genom není prostě jenom odraz těch genů, ale je to nějaká, nějaké rozvinutí těch možností a tudíž totiž, totiž já neříkám, že ten typ je jakoby vrozený ve smyslu geneticky daný, ale je vrozený při narození. Jo, a od té doby ten mozek má jakoby nějaký mindset, který se vyvíjí jakoby určitým směrem. Hmm. Takže na genetiku rozhodně, když si třeba vybrali partnera, by se nám líbilo mít takové dítě, tak to rozhodně nezafunguje. <laughs> Takže teďka podle mě boří to úplně všechno, co mm. si kdo z nás myslel. A i třeba takové ty babičkovské, takhle my jsme tě nevychovali, jak mm. ty to vychováváš třeba dál, tak ono to vlastně vůbec nefunguje. Uh, no. To, co se nám třeba mohlo někdy v minulosti s nějakým třeba prvním mm. dítětem tak jakože vyplatit, mm. tak už potom nemusí znovu platit. Jo, přesně je to tak, je to tak. A když máte štěstí v úzovkách a máte dítě, na kterém vám třeba funguje, to, co jste se jako od maminky naučila a klidně to mohlo být, že vám to vyhovovalo, jak vás maminka. Vychovávala dost často, to tak není, ale možná jste mít to štěstí a uplatnila jste to a fungovalo to. Tak pak přijde druhé dítě a najednou je všechno jinak a přijdou obrovské pochybnosti, jako co, co se děje. Ale protože už máte ten dobrý pocit, že to první dítě jste zvládla, tak je to pořád ještě, jako si říkáte, no tak asi to není jako ve mně, tak je to dítě nějaké divné a hledáte cestu. Ty maminky, kterým už rovnou první dítě se narodí, které je úplný jejich opak, když si představíte maminku, která je introvertní, taková klidná, hodně taková jako ve svých představách a tak a narodí se jí velmi akční dítě, které je hodně hlučné, neustále vyžaduje interakci, ta máma nemá chvilku pro sebe, pořád musí nějak interagovat, tak v tu chvíli ta máma jako si připadá, že je úplně neschopná. Jo, jako jak je možné, že to dítě nezvládám. Teď moje kamarádka, když se podívám na tu její evičku, teď to je úplně v klidu. Jak by se slyšela, když bylo nejhorší, co ano. můžeme udělat, protože kamarádka má možná dítě, které je fakt na výchovu jednoduché. Jo? a vůbec to není fér, jako, nebo když nás někdo porovnává. Prostě jako, jo, kdyby byl někdo v našich botách a vychovával to naše dítě, tak pak může soudit. No, tak tím neříkám, že je štěstí, neštěstí mít určitý typ dítěte, je to každopádně vždycky nějaká výzva, ale Čím víc to dítě je jiné, tím víc nám teorie typu pomůže v tom, abychom nejen jako tomu dítěti rozuměli, ale taky sami se nehroutili a nepochybovali o sobě. Hmm. Asi to nejde říct univerzálně, ale závěrem, Šárko, máte něco pro všechny rodiče, co může zafungovat, co jim tak jako doporučíte ze své pozice, aby se v tom nestratili, když to zrovna úplně nehraje? Jaký základ? Uh, jo, Myslíte z hlediska, jako jak komunikovat s dětmi ano, a tak dále? No, já jsem zastánce toho, že děti mají v poměrně útlém věku mít možnost ovlivňovat věci, které se jich týkají. Neboli vytvářet si, tak říká se tomu vlastně jako takový pocit vnitřní kontroly, ne že jako to dítě někdo kontroluje, ale já jako rodič umožňuji tomu dítěti, aby ono postupně získávalo kontrolu samo nad sebou což znamená, že mu dává možnosti volby, u batolete to může být, jaké tričko chceš a tak dále, u předškoláka už to může být, co si vezmeš k svačině, nebo chceš si udělat svačinu sám, nebo s tím chceš pomoct a tak dále. A postupně samozřejmě to narůstá s věkem, se rozšiřuje ta možnost věcí, za které děti mohou být odpovědné. A to si myslím, že je pro život... Jednak je to dobré v tom, že s tím dítětem se snadněji komunikuje. Ono, když cítí, že mu dáváme volbu, že ho netlačíme, že ho nemanipulujeme, tak je i otevřenější komunikaci a to se dá říct jakýmkoliv typem osobnosti. A zároveň, když to dítě si vytváří tenhle ten vnitřní pocit kontroly, tak je to do budoucna Jednak cesta k tomu, aby se naučilo být samostatné, zodpovědné, ale zároveň se tím vytváří a posiluje jeho vnitřní odolnost, schopnost vyrovnávat se se stresem. Protože vlastně nejhorší pro stres je, když máme pocit bez moci, když nemůžeme věci ovlivnit, když nemůžeme z vnější okolností, anebo neumíme, nevíme, jak bychom je mohli ovlivnit. A když to dítě vychováváme v tom, aby si umělo věci volit, aby si umělo se situacemi poradit, což neznamená, že ho v tom úplně necháme bez podpory, tak to dítě má dostatečný repertoár různých zkušeností a zároveň dostatečně velkou sebedůvěru v tom, aby s mnohými situacemi v životě si dokázalo poradit, mělo tudíž tu dostatečnou vnitřní odolnost, tudíž předcházelo jakoby i stresu, ale zároveň bylo dostatečně samostatné a zodpovědné za své činy. Tohle platí skrz na skrz všemi. Typy. Rozhodně. Já moc děkuji za návštěvu a doufám, že se všichni rodiče dobře zorientují. Když ne, tak vědí, kam zajít. Děkuji, mm. Šárko, mějte se krásně. Děkuji, nashledanou.